Napište do komentářů, komu se stýská po roku 2020, když ještě India neměla zablokovaný TikTok a Indové tam dávali. Oh, to byla bouračka, kámo. Call the police. Narazili do sebe. Koukejte, crash out. Bude to dokumentovat nebo ne? Jdem dovnitř. Ty jsi neslyšela tu ráno, kdy tady? Ne, tam narazil cápek do něčeho. Oh shit, ale všichni... To hrozně počůrám. Tak zkus jít na záchod. Tak tady... Jak to je slední bůračka. Co stalo? No to nevidíš, jasnou evidentní lomenou situaci. Barida dám. Tady vidíte živě bouračku. Ty jsi moc ve filmu, Gorkus. A tady úplně nová silnice. Oh shit. Co říkáte na tohle lobby? To něco teče. Když vám tam tísňová linka, někdo vám asi volá. Jo, to je půjce, že když se nabourá auto, že z toho zložil. Dobrá, to je moje značka. To je moje značka. Jo. To je lobby to. Přesně tak, no. Tady... Tak jo, Místo činu. Ale takový ťuknutí spíš, že se někomu něco stalo.